Dobrý den, ahoj. Na začátek jsem se chtěl trošičku představit. Jmenuji se Jaroslav Zeman a nyní se tady nacházíme, nebo tohle video točíme v mojí organizaci v Českých Budějovicích. Nechám si ještě prostor, jestli budu upřesňovat tuto adresu, ale není to důležitý. V mojí hlavě a v hlavě jednoho mého kamaráda, který ho postupně možná taky představím, se zrodila taková myšlenka, že bychom mohli začít natáčet videa na YouTube a předávat určitý názory, určitý náhledy na určitý věci, které mě osobně zajímají, které mě nějakým způsobem hodně inspirovaly, nějakým způsobem dali smysl k mému životu a nějakým způsobem mě provází teď v rámci toho mého poznávání, kdo jsem, co jsem. Takže jak se mám vlastně představit někomu, když úplně neví, kdo jsem? Jo, dobře, jenom se Jaroslav Zeman, to vím, ale na tom jsem neměl jako moc co jako udělat, abych se jmenoval Jaroslav Zeman. Co dál tam mám v sobě? Jak to vlastně vůbec se mnou vypadá? Abychom si mohli vůbec představit takovou složitou otázku, jako kdo jsem, co je to osobnost, tak já mám hodně rád jedno takové přirovnání. Přirovnání toho života, toho člověka k určitýmu povozu, nebo bych to nazval líp, představte si koňský spřežení, dva koně, jeden vůz a na tom voze sedí voska neboli kočí. Jsem byl upozorněn, že kočí je lepší, že je to líp pochopen, ale je to to samé. A vevnitř v tom voze sedí ještě někdo. A je dost těžký říct, kdo to je, jestli to je vnitřní mistr, intuice, možná, jak chcete. Nazvěte si to tak, jak je to pro vás příjemný, jak je to pro vás v této poloze a v tom poznání, kterým procházíte znova v tomhle životě a teď zrovna v té etapě, kde jste, tak jak je to pro vás příjemný. Nesnažte se tam nacpat nějaký můj dojem z toho, jaký by to bylo, nebo nějakou moji informaci. A pojďme si to vysvětlit. Jsou tam dva koně. Dva koně, co to je dva koně? Jeden černý a bílý. Koně nám tady představují při tomhle tom znázornění emoce. Máme takzvané jako pozitivní a negativní emoce, nebo tak jsme se spíš naučili myslí a rozdělovat. Rozdělujeme ani nevíme podle čeho, prostě podle toho, jak to cítíme. Někdy se cítíme dobře, někdy se cítíme špatně a zatím jsou určitý emoce. Známe je, že smutek, což je jasný takový neúplně příjemný pocit, ale je stejně důležité jako smích. Není tam žádný rozdíl. Takže to znázorňuje koně. Co to je ještě ty koně? Když podíváme ten vůz, tak ty koně táhnou ten vůz, jsou motorem. Jsou takovou barvou toho života. Takový to, proč má smysl vůbec něco dělat. Jsou něčím, pro co to vlastně de facto děláme. Děláme to pro nějaké ohodnocení, pro nějaký pocit a ten nám zprostředkuje emoce. Bez nich by to byla dost nuda. A bylo by to takový šedivý a pořád stejný. Možná by nebyly žádné hádky, ale nebyla by ani láska, nebylo by nic. Takže to jsou emoce, černý bílý kůň. Občas je pravda, že ty emoce mají tendenci se splašit, nebo jeden kůň jde na jednu stranu, druhý kůň na druhou stranu. Ale pak to tak vypadá v tom životě. Většinou se v této chvíli zastavíme na tom místě a my jsme schopni jít ani tam, ani tam. Ale jsme schopni přemýšlet o těch chvíli, co se děje. No. A potom zase můžeme ty koně sehnat a zase jet s tou cestou tam, kam nás táhne. Dál, co máme na tom voze, jsou kola. Kola u toho vozu. Přední menší kola a zadní větší kola. Co by mohly znázorňovat ty kola? Zkuste se chvilku zamyslet. No to stačí. A teď vám řeknu, jak to je. Takže přední kola. Přední kola se většinou natáčí tam, kam jdou ty emoce. Kde cítíme, že něco chceme dělat, kde cítíme ten motor, tak tam se natáčí ty kola. Jo? Jdou za těma koňma. A to znázorňuje naše ruce. Nějakým způsobem uchopujeme ten svět kolem nás, transformujeme ho tak, aby to bylo pro nás uchopitelné, aby jsme mohli tím životem jít, můžeme si něco pozměnit, můžeme si posunout stůl, dát nějak židly a tak dále, to všechno upravují naše ruce.
A to nějakým způsobem znázorňuje ty kola, který se natáčí, tam kam jdou ty emoce. Je pravda, že když děláte něco, protože to chcete dělat, že tam cítíte ten motor, že cítíte to půzení k tomu, že to je to, co chcete dělat, stejně jako já teď natáčím tohle video, tak se to dělá daleko snáš, než když je to půzení od někoho. Jakože měl bys to dělat, protože je ti tolik a tolik a lidi takhle starý dělají to a to a jsou šťastný. Jo, nikdo není šťastný de facto. Mám tady ordinaci a trošku to vím, ale možná se to jenom domnívám. Zatím vozem jsou ještě ty velký kola. Ty velký kola jsou naše nohy. Nesou nás, doprovází nás. Jasně, můžete namítat, že jsou tady vozičkáři. Je to pravda, ale u nich jsou ty kola úplně jasný, jo, jasně vidět. Vždycky je to nějaká kompenzace něčeho. Takže ty nohy nás nesou tam, kde můžeme něco dělat se svýma rukama, kde můžeme ty podmínky nějakým způsobem sobě a zároveň možná i lidem kolem nás, protože kde víme, kde je ta hranice, že to dělám pro sebe, že to dělám pro lidi. Jasně, jsou tu skutky, které se tváří dobře. Já dělám skutky pro lidi, pak jsou skutky, které dělám pro sebe. A máme tendenci to hodnotit. Tyhle skutky jsou dobře, dělám pro lidi, tyhle skutky jsou špatně, dělám je pro sebe. Ne, sebe klamu. Všechno děláme jenom pro ten pocit zpátky, pro tu emoci. Jo? Co děláme jenom pro ten pocit, takže jsme všichni sobci. No stres. Co dál? Máme tam vosku. Kočí. Kočí je člověk, který řídí koně, řídí emoce, anebo si to aspoň myslí. Je to člověk, který nějakým způsobem pozoruje to, kam jede. Neví, kam jede, ale pozoruje to. Ví, jaká je ta silnice. Je schopen přizpůsobit rychlost toho vozu celkově, toho spřežení tomu, jaká je silnice. To znamená, dává nějakým způsobem pozor, aby se něco nestalo, pokud je tam, kde má být, pokud nepřemýšlí na něčím jiným. To se taky dost často stává. Na vozku se v dnešním světě klade velký důraz. Už od mládí ne, od nějaké školy, je přece ten vozka ten nejdůležitější. Je důležitý, jak to vymyslíš, jak k tomu dojdeš, přemýšlej, jak k tomu máš dojít. Já bych chtěl, nechtěl bys jít, jak k tomu máš dojít. A, B, C, D, E, F, G, aha, potom to můžeš dojít. Jenže my už jsme dávno rozhodnutý, ještě než to A, B, C, D, E, F, G nazveme. Ten rozum většinou přichází až potom, aby jsme si ten pocit nějakým způsobem podpořili. Jo, je to tak. A není to špatně, tak to prostě funguje. Rozum to nazývá následně a my jsme zpátky můžeme pochopit celou tu věc. Takže voska nějakým způsobem je hodně podporován, ale on si myslí, že on je ten hlavní, ta vůči osobnost toho celého spřežení. A zapomíná někdy na toho za sebou. Na toho, pro kterého vůbec je celé to spřežení udělané. Na toho, který ho někam převáží. Na toho, který ví, kam jdeme. No to je ten vnitřní smysl. Možná smysl. Pociťovaný smysl. To je zajímavá věc. Pociťovaný smysl. Možná se to někdo zažil. Zkuste mi schválně napsat dokumentů, aby jsme tady měli nějakou reakci, co si myslíte, že je pociťovaný smysl. Každý za sebe. Není dobrá, není špatná odpověď. Jenom napište, co vás napadlo. Nebo to klidně rozviňte do nějaké teorie. Proč ne? Pociťovaný smysl, mistr, intuice. Ten ví, kam jedeme. Akorát, že jedna věc je taková, že on nemá moc tendenci do toho mluvit tomu voskovi. On většinou důvěřuje tomu voskovi, že ten jede tam, kam má a nechce ho nějakým způsobem kontrolovat. Proč? On i chápe, že ten voska si potřebuje zažít něco na té cestě. Jo, potká tam nějakou pěknou holku. Ježiš, no se spašili se mi koni, třeba. Jo? Dost to známe. Nebo něco jiného. Ale proč bych já jako mistr měl tohleto voskovi ubírat? Proč bych mu to měl upírat, aby si nemohl tohleto zažít? Kdo jsem, abych tohleto zabíjel pro toho vosku? On to potřebuje zažít. Potřebuje ztratit ty koně, hledat je, následně čekat, že mu vynadá a tak dále. Ten mistr to prostě ví. Ale nemá chuť do toho moc jako mluvit. Akorát občas ten voska se hodně ztratí. Nebo spíš nenajde vůbec. Tak většinou je, protože slyšel informace tamhle od toho člověka, většinou ty informace jdou proti sobě, ať mluví o tom jednom, tak se většinou nepotkají, protože tento vidí trošku takhle, tento vidí takhle, ten hodnotí tohodle. Na začátku jsem říkal, že je těžký sám sebe představit, protože kdo vlastně jsem.
Ale většinou, když se zeptám někoho, jak kdo vlastně jsem, tak mi to řekne líp než já sám. Většinou lidi od nás ví víc, než my o sobě víme my sami. Je trošku k zamyšlení. Jak u nás může někdo něco vidět, když my to vlastně nevíme my sami? Někdy se chováme nijak a vlastně ani nevíme, proč se tak chováme. Chováme se tak opravdu, protože chceme, nebo se tak chováme, protože to někdo chce a tak dále. A to jsem odpočil. Takže vrátím se zpátky k tomu mistrovi. Trošku jsem zapomněl. Vrátím se zpátky k tomu mistrovi. Ten mistr je, nebo jak ten mistr se ozve? Možná to známe všichni. Ozve se určitou nemocí. Znamená, že se něco nějakým způsobem rozbije. Není to v souladu, nepodporuje se to navzájem, jde to proti sobě. A pak to tak vypadá i v našem těle. Je to oslabený, tím pádem je to přístupnější třeba lupičům, to znamená bakterie, věry, jo, chápej, a tak dále. Nebo naopak se to může rozbít úplně samo. Většina našich civilizačních chorob jsme si vytvořili my, protože jdeme proti něčemu. Něco jde proti něčemu, pak z toho vzniká něco. Ale všechno je tady proto, aby jsme asi něco pochopili. Bo mám takový silný přesvědčení, nechci tom přesvědčovat vás, že to takhle je, proč. Když se to takhle necítíte, tak je to v pořádku. Jste na nějaký svý cestě a na ty to takhle necítíte. V pořádku. Třeba jenom hledáte o ně. Takže mistr se pak ozve tím způsobem trošku zabouchá na toho kočího, onemocníme. A co se stane, když onemocníme? Většinou ulehneme. A co je ulehnutí? Zastaví. Jeden moudrý muž, kterému se možná dostanu pak v rámci toho, když budu popisovat, co dělám a čím se vlastně živím, tak jeden moudrý muž, pro mě moudrý muž, doktor Sutherland řekl, že pokud chceš někomu pomoct, tak musíš hlavně najít klid a ticho. A v tom můžeš někomu pomoct. A ten klid a ticho nenajdeš zvenku, musíš ho najít v sobě. Potom jsi schopný reflektovat něco, co k tobě přichází. Do té doby nejsi schopný někomu pomoct. No, tož mi přijde docela dobrý. Takže to stonání mimo jiné, že vyležíte a že dostanete víc prášku a tak dále, to všechno v pořádku, tak se zastavíte a začnete na tu věc nahlížet a možná se můžou se běhnout ty koně dohromady. To jsou věci, které na nich ani nemáme tolik jako věc, nemáme na ní tolik, neřídíme to. No prostě ty koně zase stejně mají tu chuť se vrátit, co budou pořád běhat někde po lese. No, chtějí zase být zpátky tam, kde jsou, chtějí být součást něčeho. Stejně tak vůz, stejně tak boska, stejně tak mistr kola. To jsme všechno my. A teď, jak na tomhle se mám představit sám sebe, že jo? Nebo ještě, máme různý roviny života. Máme takový ten profesní a pak takový ten rodinný, osobní. Ten rodinný, osobní je fajn. Ten si většinou máme tendenci střežit, nemáme moc chuť se o něj jako nějakým způsobem dělit, protože je to věc, kdy nás může kdekdo zasáhnout. Ten profesní, teda takový ten, kterým se chvástáme, jo? To je takový to, já mám plnou, jak bych to řekl, mám plnou zeď diplomů. To je ten profesní život. Je to taková hra, obrovská hra, kterou hrajeme, ale která je důležitá. Proto, aby si mohl hrát nějakou roli, tak většinou potřebuješ nějaký papír na to, aby si byl víc jako vnímaný, že jsi opravdový hráč. Jo? Takže někdy to takhle podporujeme. Tak aby trošku představím ten svůj profesní život. Mám to od základky, to je možná od mateřské školy. Mám to od základky. Na základku jsem chodil na vesnici, to bylo celkem zajímavé, protože dneska už vnímám všechny tyhle jedny věci, že to je prostě fakt, to jsou ty kostky do té mozaiky, co vás tvoří. Je dobrý někdy se jako tak na tom zamyslet. Budou teď Vánoce, takový ten čas zimních radovánek, dlouhých večerů, na ideální prostor pro tohleto zakasy jako v retrospektivě trošku vrátit, co všechno jsem v tom životě zažil. A na co vlastně vůbec se dívám pozitivně, na co negativně, proč se na to dívám pozitivně, proč negativně. No tak se s tím hrát. Je to hra, dětská hra, jenom děláte kostičky. Takže jsem začal v základní škole na vesnici. Co teda byla zajímavá tím, že jsme měli spojený první a druhou třídu a třetí a čtvrtou, takže učitel tam byl jeden a když vždycky říkal, no, pokud učím
bystřejší děti, tak jsou schopní se v první třídě učit už látku druhé třídy. A pokud učím děti, kteří jsou méně bystří, potřebují více prostoru, to neznamená, že jsou hloupí. Hloupost, chytrost neexistuje, to jsme nazvali my. Ale dobrý, vy si to potřebuješ takhle chápat ve svém životě, nic se neděje. A jestli potřebuju víc času, tak zase si to můžu doplnit v druhé třídě, si můžu zopakovat lekci první třídy. Úžasný rozhled a úžasná taková podpora do toho života. A dneska to ocením. Dřív jsem si říkal, ty všichni zažívají takový skvělý jako učitelé na všechno a to a já tady s jedním učitelem a ještě s dvěma třídama. Jo, já jsem tendenci samozřejmě vždycky hodnotit, že to, co mají ty ostatní, je lepší než to, co mám já. Klasika, klasický přístup. Takže takhle jsem si prošel těma malotřídkama. Bylo to zajímavé i v tom, že na té vesnici to nemáte oddělené. Tyhle děti patří do speciální, tyhle děti patří na gymnázium, ale je to všechno dohromady, protože ta vesnice dřív jako mi přišlo, že víc jako držela pospolu, to znamená, že by děti šly pospolu, nikdo tam moc neřešil, oni o tom věděli, že to dítě potřebuje jinou péči a nějak to tak jako šlo. Takže to bylo takové zvláštní studování, které bylo fajn, protože mi ukázalo možná na začátku spíš nevědomě, tak jsem o tom určitě nepřemýšlel. Mi ukázalo, jak ten život mě barevný, můžu na to koukat tak nebo tak. No a na tom gymnáziu, který jsem šel potom, tak ještě takový zvláštní jako by ten přestup. Na té vesnici jsem byl pořád jako braný za nějakého chytrýho kuka, dokonce jsem tomu uvěřil. Že jsem fakt chytrý. Jo, že fakt jako jsem lepší než ty ostatní. Je to hodně jako věc, kterou dokážu rychle absorbovat a který se dobře třeba ten voska jako naživí. Ten mozka a jeho část, což je ego. A je to super, jo? To moc krásný pocit, jo? Že jste lepší, že jste super. Pak jsem šel na gimbal a takových jako jsem já, tam byli všichni, takže tam jsem to jako rychle ztratil, zjistil jsem, že jsem šedý průměr. A to bylo strašný, ne, šedý průměr, co skvělý kluka. A na jednu stranu jsem věděl, že musím trošku přeostřit své lokty, abych se tam trošku jako prosadil. A bylo to po nás i jako dost očekává na tom gimbalu, protože jsme v tom byli hnaný. No, jestli chceš něco dokázat, musíš toho druhého srazit na zem. No, takže takhle jsem byl chválen na gimpu. A zároveň ale jsem začal o sobě trošku pochybovat. Jo, opravdu jako jsem něco schopný. Teď takový jsou všichni, teď já vlastně nejsem nikdo. A super, tyhle ty oba části toho života. Zase mi doplnili ten celkový pohled. Nebo mi doplňují ten celkový pohled. Ale je dobrý se na to podívat, jakoby z nadhledu. Tu chvíli, když jsem to prožíval, tak jsem to určitě takhle nechápal. To jsem si říkal, jsem špatný, pak byl zase den, kdy jsem si říkal, tak teď jsem mu to nadal, to jsem byl lepší než on. Ale a takovým ty soutěži, které jsou dost často děti vychovávané, tak takový jsem byl. Nepřísluší mi hodnotit, je to dobře, je to špatně. Máme tendenci říkat, že ta soutěž není dobrá, ale zase je to vždycky v nějaký střed. No, teď zase pocituju, že děti by vůbec neměly soutěžit, že pak mě nic nebude bavit. No, tak když nebudu soutěžit, tak nevyhraju, ale já chci vyhrávat. Můžu si možná říct, jo, já jsem třeba dobrý v tomhle tom, ale třeba v tomhle tom nebyl dobrý. A takový jako dotvářet si ten obraz o sobě. Dneska máme ten necítit, kdy ten říkám, jsi výborný ve všem. A ty děti jako odchází, jsou výborný ve všem a nemají vůbec hranice, nevím, kdo jsou oni sami. My chápeme hranice jako že něco negativního, ale hranice jsou tady proto, aby nám řekli, odsaď, odsaď. A to seš ty, tady máš možnost v tomhle tom, v této prostoru poznat sebe. A super. Jasně, na začátku je to nepříjemné, ale pak se taky o tom můžu opřít, jim si tam odpočinout. No, neznamená to, že ty hranice jsou pevné, můžu zkoušet, dostáhnout se. Ale jsou určitý hranice, které by asi pevné měly být, morálka a tak dále. Ale nechci tady nějakým způsobem moralizovat. Teď jsem měl trošku nakročit. Takže to byl gimbal. No a musím tady zmínit, nebo musím, snažím se trošku odnaučit slovo musím, že to je taková věc, kterou pořád používám, musím, jako nemusím nic, jo. Nemusím se to vůbec vytvářet ten tlak, co tím slovem musím dělat. A my si dost často nepřemýšlíme o tom, co vůbec jako říkám. Takže nemusím, ale chci já tady zmínit ještě jednu učitelku, paní učitelku, možná paní profesorku, ale já to pořád nevím, jestli mám dost jako problém, co se jak jmenuje. Paní Tumová, můžu říct. Tak ta nějakým způsobem se zasadila o to můj budoucnost, kam budu směřovat. Protože mě učila chemii a biologii a byla poradcem pro
studenty, kam se mají hlásit na vysokou školu. A já jsem tam jednoho dne šel, protože jsem absolutně nevěděl, co můžu studovat, protože věděl jsem, co mě baví. Věděl jsem, že chci být šťastný, že mě baví zvířátka, že mě baví život, že mě baví člověk, že mě baví nějakým způsobem zdraví. Věděl jsem, že mě to baví i jako rozebírat, co tam všechno se na tom podílí, ale vůbec jsem nevěděl, jestli chci dělat doktora, protože to už mi tam úplně nezapadalo. No? Jasně, logicky to k tomu směřuje. A já jsem to tam nějak úplně necítil. Spousta lidí mě strašilo, co doktor je. A hlavně jsem moc neměl rád krev, no? To je pravda. A tak jsem tam nějakým způsobem za tu úplně tumu přišel a říkám, já vůbec nevím, kam mám jít na výšku. A říkám, tak se posaď, dáš si kafe. A říkám, ty takhle ostře, už jsem dospělý. No, takže jsem se ho nedal a dal jsem se jenom vodu a on mi říká, tak co, už výška půjdeš? Říkám, vůbec nevím. A říká, hele, dáme to takhle. Mám ti 3 možnosti, co bych pro tebe viděl. To byla úplně úžasná, protože já jsem úplně nerozhodný. Ona úplně mi dala 3 možnosti, jasně daný, byla rozhodná, přesně co jsem potřeboval. A říkám, no tak jo. A říká, sejdu se 3 žáci vysokých škol prvního dne semestru v hospodě. Kam se chce dostat. Možná se tak netušíte, kam se chce dostat já. Ani já to teď netuším. A říkám, no, dobře. A ona říká, no, a toho jednoho už tam nikdy neuvidíš. To se mě trošku zasáhlo. Říkám, no, to je kdo? No, tak to je student medicíny. No, to bych úplně chtěl. No, pak tam máš dalšího a toho tam neuvidíš akorát po zkouškový. Říkám, to je kdo? Říkám, no, to je nějakým způsobem student fyzioterapie. Říkám, ty fyzioterapie, co to je? Fyzioterapie, OK, se musím pamatovat, zjistit si toto nějaké věci. No a pak je tam třetí a toho tam vidíš pořád. A to je učitel tělocviku. Teď se nechci do toho učitele tělocviku, ale víme všichni, že nějakým způsobem jsou takhle zaškatulkovaný. Takže takhle se mi bylo vysvětlený na začátku, jak to je, i když zase vnímám dneska jako spoustu skvělých kluků, který se věnují sportu a zase jako když se něčemu hodně věnujete, jak je jedno, jestli se něčemu věnujete, jestli to je mítí nádobí, kreslení, nebo zachraňujete svět, vždycky jdete k tomu samému, protože když se tomu začnete hodně věnovat s láskou, tak tomu dojdete úplně jedno čím. Tomu se pak říká to cesta, že jo, to poznání a je to jedno, že byla cesta budou, byla cesta, já nevím, náboženská. Je to vždycky cesta, která dojde k jednomu a tomu samému, akorát to je jinak nazývaný, takže k tomu pak jsou takový ty neporozumění možná. Tady končí válku třeba. A takže jsem se rozhodl jít na fyzioterapii. Tak jsem začal zjišťovat ty věci o fyzioterapii, no a zjistil jsem, že je tady nějaký pán Kolář, teď zase profesor asi, že je hodně uznávaný, že všichni chtějí být jako on, tak jsem se začal zjišťovat věci a zjistil jsem, že vyučuji na druhé lékařské fakultě fyzioterapii, tam je dokonce děkan, říkám, jasná volba, jdu tam. A tak jsem se tam dostal a jako takovou záchranu jsem měl tady v Budějovicích rehabilitace psychosociální péče, jo, postižené děti, dospělé a staré osoby tenkrát. Ale pozor, dneska už nepoužívejte staré osoby, můžete jenom seniory a dlouho to nebude trvat, ani nebude používat seniory. To je takový to, že když to přestaneme to slovo používat, tak ono celý změní ten svět. Ale to je pořád to zkoušíme. Takže nějakým způsobem jsem šel do Budějovic, zůstal jsem doma se svojí rodinou, se svými rodiči, což mi taky nějakým způsobem tvořilo, že jsem byl pořád doma, neudělal jsem nikdy ten krok, nebo ne v tom začátku, neudělal jsem ten krok z toho hnízda ven, protože jsem pořád si měl takový ten mama hotel a tak. Takže nějakým způsobem jsem se dostal na zdravotní sociální fakultu, na rehabilitace psychosociální péče od dospělého, tak jak jsem předtím jmenoval. A myslel jsem si, že to bude něco v tomto smyslu jako ta fyzioterapie. A docela bylo zajímavé, že to bylo úplně něco jiného. Ale dneska zase na to koukám jinak, ale byl bych rád teď vystínil to své období, protože já jsem vždycky tu školu vnímal jako hodně utaženou, takže jsem měl vždycky hodně strach, jako cokoliv nějak se projevit, dělat to všechno tak, jak to má být, mít hotový. Jako největší prohřešek byl asi za mě, když jsem nepřinesl domácí úkoly, jsem nikdy třeba nebyl za školou, na gymku a tak dále.
No a tohle to nějakým způsobem ale se trošku roztrhlo, když jsem šel na výšku. Tam najednou jsem cítil, že už vlastně nikdo mě nekontroluje. No. A bylo to tak opojený, že jsem dost začal tu školu jako fláka, nevěděl jsem úplně smysl, proč to studuju. Měl jsem v sobě něco, co mám v sobě pořád, že když něco začnu dělat, tak nejsem ten typ, kdo to jako, že to nebaví, tak to překoná a hledá něco jiného, co by měl dělat. Když něco začnu dělat, tak to chci dodělat. Ač mě to baví nebo nebaví, ač to bude trvat jak dlouho, a mi to třeba trvalo díl, protože jsem vlastně, když jsem začal studovat dávatelství sociální péče, tak jsem vlastně byl vyhozený jako ze školy, nebo vyhozen, musel jsem ukončit studium, tak jsme se domluvili na studijním, by to nevypadalo tak strašně. A bylo to z důvodu toho, že jsem neudělal asi na třetí pokus nějakým způsobem jednu práci, kterou jsem pak měl obhájit. Vůbec jsem nechápal, proč tu práci mám dělat. A pak jsem čekal, že svým šarmem paní profesorku, možná inženýrka, myslím, nějakým způsobem okouzlím a ona se na mě smiluje. A ona byla tak skvělá, že se nesmilovala. Že jsem si poprvé zažil, že fakt někdo mi vystavil hranice, jasně mi dal najevo, že takhle ne, a já jsem vlastně těsně před státnicima, to byl vlastně jediný, mi chyběl tenhle ten předmět a měl jsem jít ke státnicím. Takže s tím před státnicima, když jsem měl skoro hotový všechno, krom tohoto toho jednoho předmětu a státnic, tak jsem musel přerušit školu a jelikož mám skvělýho tátu, přísnýho, tak mi řekl, ale doma nebudeš, kamaráde. Já jsem si říkal, dobrý, tak jo, tak začnu něco dělat. Co můžu dělat? Mám zdravotní sociální fakultu, jasná věc, půjdu do nemocnice, jim ukázat, že mám skoro hotový diplom a že mě mají zaměstnat. Takže jsem šel do nemocnice, vůbec jsem nečet nějaký nabídky práce, protože jsem šel, že mě musí zaměstnat, že to je jasný, jo. To je můj obor, tam já směřuju. Tak jsem tam přišel, a tam úžasná jedna paní, vlastně nepamatuju už jméno, která mi řekla, co potřebuješ, chlapče? Říkám, tady mám skoro hotový, jako vidíte, tady mám výpis, co mám všechno, už umím, jo, do zdravotní sociální fakulty. A okrajně mám ještě státnice a potřeboval bych někde zaměstnat u vás, protože až za rok můžu dělat znova přijímačky a znovu se přihlásit na školu a dodělat. A ona mi řekla, no, ale ty nic neumíš. A počkat, jako, tady mám ty předměty, které jsem splnil. No, ale jako, nic to není, prostě nemáš ani dodělanou školu. Nemáš ani zdravotní minimum, nemáš nic, máš gymnázium. Říkám, no dobře, tak mám gymnázium, tak to je dobrý, tak co bych tady mohl dělat s gymnázium? Říkám, no, jako měla bych pro tebe něco, mohl bys si umývat okna. Říkám, tak se dá dělat, no, tak začal umývat okna. Takže jsem začal umývat okna v nemocnici a dostal jsem někdy oblečení, že jsem se cítil na půl doktor, že jo? Trošku to tam kazila taková ta růžová, ale to nevadí, jsou označení, co dělají ty služby, jako že umývají a tak. A začal jsem mít okna v nemocnici a měl to hodně rád, protože jsem jako zase, je to jiná rovina toho života, poznal jsem tam skvělý přístup jako třeba staniční sestry. Jsem tam umýval jedno okno a ona chodila mě kontrolovat, jestli jsem to uměl dostatečně dobře. Nějakou bílou rukavici vždycky nasadila a takhle přejela a říkala, neprošlo, říkám, jo, dobře. Tak jsem třeba takhle celý den měl jedno okno, no. Většina mých kolegů umělo třeba tři patra a já jsem měl jedno okno, ale pořádně. A ona mě tak pak zase otevřela okno, tak zase šáhla dovnitř jako na ty, jak se mu říká, jakoby dovnitř toho okna, do toho rámu, bych tam seznula a je, tak jsem umyl rám. No, po čtvrtý, když takhle přišla, když neměla prostě nervy a vzala ten kýbl a začala to mýt sama. A říká, že co máš za to za školu, učili vás vůbec, jak jsem neuhodná. A já jsem se jako, že hrajeme hru, tak říkám, jo, já na to mám školu, my jsme to fakt studovali a vím, jak jsme měli v okna, tak prostě dneska asi nemám den. Myslím si, že to je sranda, jako, jel jsem si, ale ona to jako brala vážně, takže pak jsem jí jako chtěl zalichotit, ale takovým jako svým jakoby způsobem jsem říkal, no jak na vás koukám, jak mějete to v okno, vy byste mohla hned učit na školu, na naší škole. No, přišlo mi to vtipný moc, ne, ale pak jsme si nějak sedli, tak to většinou bývá, jako tyhle ty věci, že někdy je to o tom, že přicházíme z různých světů a chvilku to trvá, až to sedne, ale když tam máte jako pořád nějaký nadhled, tak se to vždycky jde, a když tam ten nadhled není, tak se to nikdy nedá. A takže to byla moje zkušenost. A po 14 dnech jsem vlastně povýšil, protože
jsem začal dělat zdravotnické minimum, takže jsem začal studovat zdravotního sanitáře pod Českou budějovickou nemocnicí, která vždycky ty kurzy jako poskytuje. Takže jsem začal studovat a udělal jsem zdravotní minimum, byl jsem sanitář a začal jsem pracovat jako sanitář v nemocnici. A paní mi volala, že pro mě našla místo a říká, je to super, Jardo, budeš pracovat na OMP. Říkám, to jo, super OMP, ještě, že to není LDN. No, tak máme to samý, jo. OMP je oddělení následné péče a LDN je něco jako na dlouhodobě nemocných, ale dneska už to nepoužívá. To je stejný, jako jak jsem říkal, staré osoby a seniori. Používáme seniori, nepoužíváme staré osoby, protože je to pejorativně zabarvené slovo. A aby jsme neurazili, tak používáme takový jako lepší slůvko, který za chvíli bude taky pejorativně zabarvený, jenom to musím na chvilku čas. A takže jsem pracoval na OMPčku. No, rok jsem strávil tak na OMPčku, bylo to výborný, fakt jako skvělý, zažil jsem věci, které asi bych se normálně nesetkal, jenom kdybych studoval, protože od své první resuscitace, po vození neboštíků, po vůbec vidění toho systému, jak ten systém vlastně je nastavený, jak funguje. Nejsem nikdy, nechci být nikdy kritikem toho systému. Ten systém je nastavený v dnešní době nejlíp, jak může být v rámci toho, jak tenhle ten život jsme si nastavili a jak funguje. Takže to, že to není ideální, to víme všichni, ale nehledejme chybu tam, kde není. Pojďme začít jako to tvořit jinak. Jako, že nemám rád, když se něco pořád jenom pomlouvá a dělají to špatně a tak, protože z toho nikdy nic nevznikne a ta energie, kterou můžete vynaložit k něčemu dobrýmu, jde někam. Jo. Takže pro mě super, se to tvořilo nějakým způsobem další krychlička. A po tomhle zkušenosti jsem se vrátil zpátky na zdravotní sociální fakultu, dodělal jsem rehabilitaci psychosociální péči a tu dobu otevírali tady nový obor, což byla fyzioterapie na zdravotní sociální fakultě a tak jsem se přihlásil ještě na fyzioterapii s mým kamarádem, jsme se tam dostali a začal jsem studovat fyzioterapii. Takže jsem studoval druhý bakalářský obor fyzioterapii a taky jsem tam měl určitý prodloužení studia, protože zase jsem trošku nezvládal psaní bakalářské práce, a kterým nějakým způsobem jsem vnímal jako že nutný zlo, že není proč mám psát nějakou bakalářskou práci o ničem, co všichni už znají, nepřijdu s ničím novým, ale dneska už se ocením a vidím to jinak a tím bych možná trošku chtěl ukázat svůj náhled dneska, možná stejně starým lidem, kteří to řeší stejně, tak tenkrát jsem to vnímal jako fakt nutný zlo, že musím psát nějakou práci, nějakou metodiku práce držet, nějaký práci s nějakou literaturou, potom nějakým způsobem tu literaturu zmínit, správně zmínit, aby to nebylo zavádějící, ale říkám úplně nesmysl, jo, píšu pořád o tom samým, ne, fakt to každý rok se píšu ty samé práce. A ono vás to má naučit právě z toho, práce s tou literaturou a práce, jak v té metodice nějakým způsobem postupovat a jak možná ten svůj názor obhájit na nějaký akademický půdě, jak ten názor trošičku oprostit od svých emocí a jak možná obohatit vědu o něco, ale tak, aby to bylo pro tu vědu stravitelné, aby to nebyl skok někam, nikam. Jo. Takže možná takhle to dneska vnímám. Momentálně jsem vlastně ve vztahu jsem. Jsem ženatý, ale momentálně jsem ve stavu, kdy se vrátím zpátky na vysokou školu, protože jsem cítil, že nějakým způsobem mám tam nedodělanou práci, takže se pokračuju v té původní, co jsem studoval, rehabilitace psychosociální péče, akorát navazující magisterský studium. A kdy chci tak nějak spojit ten svůj dosavadní život, který jsem šel mimo tu školu, spojit to trošku s tou akademickou půdou a možná je to vůbec teď poprvé, co pocituju nějaký smysl, že jsem to takhle asi měl zažít, že fakt to všechno bylo k ničemu, že všechny ty pády, všechny ty moje chyby byly super, protože mě někam posunuli a utvořili toho člověka, který teď tady sedí před tou kamerou. Takže jsem fakt za všechno vděčný, co jsem mohl prožít. A vůbec nemám, co jsem taky mýval, vůbec nemám žádný
pocity hořkosti k někomu, kdo mě tenkrát nějakým způsobem za mě jako ukřivdil nebo tak, že to bylo jenom můj pohled na danou věc, ale ani já sám jsem tomu nikdy jako moc nepřispěl k tomu, takže prostě to bylo tak, jak to mělo být a je to v pořádku. Já jsem na to vděčný, že jsem ty lidi potkal, že jestli jsme spolu měli pozitivní nebo negativní jakoby zpětnou vazbu, super, jsem za všechno fakt vděčný. A no a vlastně teď, když jsem dostudoval fyzioterapii, tak jsem začal pracovat nejdřív jako fyzioterapeut na poliklinice jich, u nás tady na fakultě, ve městě v Českých Budějovicích a po roce jsem zjistil, že mi to vůbec nebaví, že mě to nenaplňuje, že ten systém je pro mě tak náročný, že nejsem schopný v něm pracovat. Takže jsem měl samozřejmě takový ty nápady, že všechno je to k ničemu a že nikdo neví, co dělá a tak. A takový ty hodnocení od piva, že jo, dělat. Což bylo dost snadnější, než začít to dělat tak, jak by mě to mohlo začít bavit. Takže jsem pak přešel k jedné paní doktorce, kdy to bylo hodně lepší, protože jsem vlastně byl jenom já, paní doktorka, pracovali jsme a dost jsme si mohli jako víc vstříc a nějakým způsobem to fungovalo. A ona se potom odstěhovala do jiného města a mě se nechtěl dojíždět, takže jsem si říkal, co teď, takže po těch 4 letech s tou paní doktorkou jsem si řekl, možná bych měl začít pracovat sám. A někde v hloubce sobě, ten pocit takový, jsem cítil, že jo, to je přesně ono, co chci dělat, ale byl tam obrovský strach, že jsem nevěděl, jak to mám dělat, co mám dělat, bude o tom mít vůbec někdo zájem, kdo myslí, že jsi a tak dále. A do toho jsem samozřejmě dostával ty zpětné vazby od svých spolužáků a od starších třeba fyzioterapeutů, kteří už třeba 10 let pracují na poliklinice a říkají, ty jsi blázen, tak nemůžeš, nic neumíš, nikdy nic nedokázal, jsem nedokážeš a tak. Že jsem s tím jakoby vybavením dal na ten svůj vnitřní pocit a samozřejmě jsem byl skvěle podporovaný jak mojí manželkou, tak rodinou a tak dále, bez toho by to nebylo možné, protože fakt jsem začínal s ničím a pořád de facto jsem na začátku, jo, takže nechci tady vůbec teď říkat, že jsem něčeho dosáhl, vůbec toho nemám ani jako, nemám toho ten pocit, jenom je to prostě nějaká cesta, nic víc, je to, jak se říká, jsme jenom nástrojem určitý jakoby pocitů a jdeme, jsme přesně ten kůň a tak dále, když se dostanu na ten začátek toho dnešního videa. Takže když jsem začal pracovat sám, tak se mi objevil něco nového. Zodpovědnost, najednou jsem měl zodpovědnost, protože už jsem vystupoval sám za sebe, sám za svoje jméno. Všechno, co zkazím, tak půjde na mě. Už to není o tom, že se schovám pod systém, schovám se pod paní doktorku. Ne, už jsem se neměl kam schovávat. Na jednu stranu to bylo fajn, protože zase jsem se neměl komu zodpovídat. A na druhou stranu ta zodpovědnost mě pak táhla k tomu, že jsem začal hodně dělat to, co po mě lidi chtěli, takže jsem začal ztrácet sám sebe. No, protože někdo chtěl přijít v 7, někdo v 9 večer, někdo takhle a já jsem byl rád, že někdo chce přijít a neřešil jsem tyhle dané věci. Neklad jsem si tam nějaké svoje mantinely, nějaké svoje hranice. A dost mě to potom jako rozhodilo, byl jsem potom fakt toho zdravotně nějakým způsobem neúplně dobře na tom. A měl jsem potom ještě nějaký rodinný příhody, co potkává každýho z nás. A ono jak se to vždycky nakumuluje, což je skvělý, protože v tom, ty kumulace to za vám přichází vždycky, abyste si něco uvědomil, abyste se někam posunul, abyste se zastavil. Není to proto, aby vás to zničilo. To jako je takový pohled, který úplně si nesouzní třeba. Ale tenkrát prostě jsem se rozhodil trošku zdravý a nevěděl jsem, co se mnou děje. A možná se k tomu dostanu někdy nějakému videu, když by to zajímalo, ale celý to pak vyústilo v to, že jsem začal se orientovat tomu, že potřebuji něco dále studovat. Nemůžu tady jenom žít z toho, že budu a nebudu se dál vyvíjet někam. Potřebuji se nějakým způsobem vyvíjet. Ne na sebe tlačit, ne na sebe dávat nějaký tlak, ale vyvíjet se přirozeně, poznávat, co tam dál je, co by mě bavilo, co vlastně chci v té fyzioterapii dělat, ne čeho chci dosáhnout. Neorientujte se na nějaký cíl, jako dosažení, chci vyhrát, tohle, tamhle.
Ne, orientujte se jako spíš, nebo mě to tak funguje, orientujte se na to, co fakt jako vás baví, naplňuje. A nebojte se, jakože jít na nějaký třeba kurz nebo tak. Jo, spousta kurzů je prostě fajn, není to potom jenom, že ty kurzy jsou tu, aby vás dostali peníze. Takže jsem se dostal tímhle způsobem ke kraniosakrální osteopatii. A ta kraniosakrální osteopatie je vlastně ten roční výcvik, bych řekl, že mě změnil můj život fakt o 180 stupňů, ale nezměnil mi vlastně de facto nic, jenom mě pomohl se líp zorientovat v tom jiném životě. No, ono to vypadá, že se to otočilo, nějakým způsobem změnilo, ale je tam nějaký věk, že jo, přirozený změny a je tam věc, která prostě ta kraniosakrálka jako umí a která zatím je tak jako trošku možná opomíjená, ale ne pořád. Takže kraniosakrální terapie je taky věc možná, který věnuju jedno video. A s tímhle s tou kraniosakrální terapií teď já čekám, chci přijít zpátky na tu akademickou půdu a chci nějakým způsobem o tom teď psát diplomku a uvidíme, co bude dál. Takže tím se mi tak trošku teď uzavírá ta část toho života možná. Je třeba to ale ještě dodělat. To je zatím jenom v hlavě, není to nikde jinde, není to na papíře a uvidíme, kam ten život půjde dál. Takže to je všechno do prvního videa, jsem asi shrnul a děkuju za pozornost a možná se ještě uvidíme. Hezký den.